Pokročilý protikluzový systém má dva režimy. Výchozí režim je automatický. Systém dokáže rozpoznat povrchy s nízkou přilnavostí a upraví brzdný moment a točivý moment motoru tak, aby se zlepšila přilnavost pneumatik. Každé přední kolo je řízeno samostatně, co zvyšuje účinnost. Zkušeným řidičům pak režim Expert, který se aktivovat na multifunkční obrazovce, nabídne lepší trakci. V tomto režimu je aktivní korektor brzdného momentu a řidič si zachovává kontrolu nad točivým momentem motoru prostřednictvím plynového pedálu. Při rychlosti na 40 km za hodinu se systém automaticky vrátí do automatického režimu a na přístrojové desce se zobrazí informační hlášení.